tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby startoval úvodní dostih dnešního odpoledne, respektive dostihového dne, dostih dne sociálních služeb, proutěné překážky páté kategorie na 3200 metrů. A úvodní dostih, cena dne sociálních služeb, byl odstartován, jako by se nikomu příliš do dostihu nechtělo. Takže tempa dostihu se nakonec ujímá Manol s žokem Markem Stromským. Na druhé pozici Cvála Tykaram a společně s ním Lavhat, následuje Painter Ruziv a dále Šmitry, Dreamboat a Ladin pole uzavírají. Koně tedy máme v prvním oblouku. A v čele dostihu Cvála Manol, dále na bariéře Lavhart ve druhé stopě na úrovni druhého koně mírně skrytý Tykaram s žokem Janem Faltejskem. Pak s odstupem zhruba dvou nebo necelých tří délek Painter Elusive a pole uzavírá potom trojice Šmitry, Dreamboat a Ladin. Koně nám budou poprvé vbíhat do prostoru cílové rovinky, poprvé se nám představí v tomto dostihu před tribunami. Čele dostihu stále Manol a žokej Marek Stromský, dále dvojice Lavhard a Tykaram. Následuje Painter Elusive, Šmitry, zvnějšku Dreamboat a pole uzavírá Ladin, kterého v tomto dostihu vede žokej Josef Bartoš. Takže koně mají za sebou prvních zhruba 2000 metrů, možná 1200 metrů z dostihu. V čele dostihu stále Manol ze stáje Frančák Dvorce, žokej Marek Stromský, vítěz letošního ročníku Velké Pardubické. V sedle, dále potom Tykaram, který má v sedle žokej Jana Faltejska a ten se pomalu dotahuje na úroveň vedoucího koně Lavhart s žokejem Marcelem Novákem, zatím Cvála na třetí pozici. Ze zadní pozice se posunul, respektive z nějaké šesté, se posouvá blíže k té špičce Painter Elusive, Šmitry, dále Dreamboat a pole stále uzavírá Ladin. Další proutěná překážka Manol, Lavhart, si nejsem jistý, jestli absolvoval tuto překážku, ale určitě tam byly problémy a zdá se, že žokej Marcel Novák se snaží zastavit koně a v dostihu pokračovat nebude. Za lesíkem stále ve vedení Manol, na druhé pozici Tykaram, Painter Elusive již mezi vedoucí trojicí, Šmitry si hlídá vedoucí trojici, dále potom s mírným odstupem Dreamboat a Ladin. Za lesem zdá se všichni bez problému a my je uvidíme v reálu na úrovni zahrádek. Zatím ve vedení stále Manol, tedy od startu ve vedení, takže zatím odvodil téměř celé jedno kolo. V sedle s Markem Stromským a Painter Elusive v tuto chvíli se dostává do čela a je tam ještě Tykaram s žokejem Janem Faltejskem, který je v tuto chvíli na vedoucí pozici. Painter Elusive na druhém místě, dále Šmitry, Manol se propadl do středu, Ladin a Dreamboat v tuto chvíli pole uzavírá. Takže Tykaram a Painter Elusive, zdá se, že tato dvojice má dostatek sil a především Tykaram se vzdaluje svým soupeřům, Painter Elusive a Šmitry na druhém, respektive třetím místě. Dále Manol, Ladin a Dreamboat již ztrácí na své soupeře. Koně máme v závěrečném oblouku před cílovou rovinou a Tykaram ze stáje MPL Racing s žokejem Janem Faltejskem má náskok nějakých osmi, možná i více délek a jako první bude točit do prostoru cílové roviny. A na začátku cílové rovinky, zhruba 300 metrů před cílem, koně čeká poslední proutěná překážka, možná je to 400 metrů, takže Tykaram jako první, dále dvojice Šmitry a Painter Elusive, Ladin, Manol a Dreamboat na poslední pozici. Zdá se, že Tykaram si nikým neohrožován běží pro vítězství v dnešním úvodním dostihu. Byl to dostih dne sociálních služeb. Tykaram, třetí bělou stáje MPL Racing a žokej Jan Faltejsek cíli jako první. Druhý skončí Šmitry na třetí pozici, Painter Elusive. Na čtvrtém místě probíhá Ladin a na pátém místě je to Manol. Dostih ještě dokončuje na šestém místě Dreamboat.